Dámy a pánové, dobré odpoledne. Já bych možná začal, si dovolíte, takovou větičkou na adresu paní poslankyně. Já chodím do Poslanecké sněmovny v různých profesionálních inkarnacích už takových 25 let, ale slovo věřte mi úžasný a revoluční jsem snad ještě neslyšel. Takže myslím si, že to je opravdu ilustrace toho, že tady se snažíme o něco, co by mohlo být jaksi podpořeno ze všech možných stran a přinést ten výsledek, po kterém všichni toužíme. Tak. Představte si, že z pohodlí domova, bez čekání, frustrujících front na úřadech, nebo třeba u service providerů typu plynaři, elektrikáři, že si prostě vyřídíte úplně všechno v klidu a přitom se nemusíte nic nového učit, nepotřebujete si kupovat žádné nové zařízení a tím nedělám vůbec žádnou narážku na elektronickou občanku, ale myslím to zcela upřímně. A zejména z toho jako klienta banky nebude vůbec nic stát. Tak to je prosím projekt Sonja. Vidím Zdeňka Zajíčka, který právě dorazil. My jsme se poprvé na to téma vytvoření jakési federace soukromoprávních poskytovatelů elektronické identity sešli před 5-6 lety. Už tehdy banky zvažovaly, že by se vydali touhletou cestou, ale tehdy jsme usoudili, že doba na to ještě není zralá, že nám chyběla představa o tom, jaká řešení přinese vlastně stát a jaká řešení budou uzákoněna. Dnes jsme někde úplně jinde. Potřebná legislativa byla přijata, zcela zásadním způsobem ovlivnila naše přemýšlení od poloviny loňského roku, díky tomu tedy, že je zde zákon o elektronické identifikaci a že vznikla ta NIA. A my jsme tím dostali pevný bod a mohli jsme začít přemýšlet, jak to dále, jak si na to navázat a jak rozvíjet tu myšlenku použití té bankovní identity. Co je podstatou toho projektu Sonja, už jste dneska slyšeli z úst význačných představitelů, dokonce pan premiér byl tak laskav, že to zvážil a tuším, že bych jenom opakoval to, co je tady napsáno. Takže já bych asi teďko předal slovo panu kolegovi Donátovi z právní kanceláře Rowan Legal, který vám představí, jak to vlastně bude fungovat a pak si dovolím si to slovo vzít zpět, abych udělal nějaké shrnující poznámky. Dobré odpoledne. Já začnu rozcvičku jako vždycky, že je po obědě, všichni tady trochu spíte. Kdo z vás máte občanku s čipem? Kdo z vás máte internetové bankovnictví? Kdo z vás nemá ani občanku s čipem, ani internetové bankovnictví? Máte smůlu. Já zkusím velmi krátce jenom vysvětlit, v čem spočívá krása internetového bankovnictví. To je přívětivost, uživatelská přívětivost, rychlost a zvyk. Zvykla si na něj i moje maminka, 80letá, byť má všechny ostatní internetové stránky zakázané, tak tuhle tu jsem jí pustil. Telefon má pod dozorem a zvládne to. Kdo z vás má k občance takovouhle čtečku? Doporučuji zejména pro uživatele Macu. Je to trochu problém chvilkama, tak cílem bylo, aby banky trochu něco málo dali tomu státu zpátky, kromě sektorové daně. A řekli si, když máme tady více než 5 milionů uživatelů, kteří aktivně využívají internetové bankovnictví, proč bychom je nepustili do služeb státu? Velmi krátce jenom, abyste viděli, jak vypadá aktuální legislativní stav, abychom se terminologicky ujednotili. IDP je zkrátka Identity Provider, tedy někoho, kdo vydává identity, kdo má svůj kmen, kdo zkontroluje, komu je vydal. V tuto chvíli tento obrázek reflektuje právní stav. Je to zákon o elektronické identifikaci, aktuálně máme tam elektronické občanky, pak tam máme jméno, heslo, SMS, část služeb se dá přihlásit i datovkou. A toto jsou všechny způsoby, které aktuálně zákon zná. Dole máte service providery, tedy příjemce té identity, tedy služby, které potřebují pro svoje fungování ztotožnit jednající osobu. Kvízová otázka. Kde pak vidíte třeba ten ČES, ten E.ON? Kde vidíte Alzu? Nikde. V tuto chvíli pro soukromý sektor nelze využít služeb elektronické občanky.
z části. Pokud vám to zákon nepřikazuje, abyste ztotožnili jednající osobu. Na koho to dopadá, kdo by to mohl využívat, jsou banky, všichni, na které dopadá AML. Ale zbytek toho soukromého sektoru si úplně s tou občankou nedokáže poradit. Proč to, jenom abyste chápali, abychom si terminologicky zase ujednotili. Rozlišujte, prosím, ztotožnit jednající osobu, identifikovat, použít tu občanku, ukážete kartičku občanky, když přijdete někam, aby si přečetli, jak se jmenujete, a rozlišujte právně jednat, tedy učinit nějaký právní úkon. V tuto chvíli řešíme primárně tu identifikaci, tedy ztotožnění jednající osoby, prokázat, že já jsem já, abych mohl potom nějak právně jednat. Zvykněte si, prosím, že když máte ve fyzickém světě občanku na ztotožnění, tak pak máte pravou ruku a pero na podpis, abyste nějak právně jednali, pokud jednáte v písemné formě a vyžadujete podpis. A my jsme se zamýšleli nad tím, jak do tohoto systému zakomponovat více do příjemců těch služeb, více do service providerů, tak, aby to dávalo větší smysl. A přišli jsme, nebo Česká bankovní asociace přišla s variantou, že by se vedle NIA vytvořila takzvaná SONIA. Autorem té zkratky je Zdeněk Zajíček, protože to je soukromoprávní NIA a vžilo se to, někde můžete číst i označení typu bankovní identita nebo bank ID. A v té levé části zůstává ten zákonný režim. Tam máte veřejnou právní identity providery, stále občanky, stále jméno, heslo, SMS a případně jiné další státem garantované identitní systémy. Máme tam státní service providery, to znamená Českou správu, finance, ostatní stávající service providery, ale přidáváme k tomu pravou část, kterou provozují banky, nebo respektive těmi identity providery jsou banky. Zároveň, abyste nemuseli, a já zkusím, kde mám tady ten beamer, tady, abyste nemuseli obíhat všechny banky na trhu jako service provider, tady máte třeba e-shop, máte tam utilitní společnosti, jakéhokoliv soukromoprávní service providera, tak abyste nemuseli obíhat každou banku a domlouvat se s ní samostatně, tak ve stávajícím návrhu je takzvaný agregátor, respektive prostředník mezi bankami a těmi service providery, aby bylo jednotné rozhraní, jedna služba, jedny parametry té identifikace. Uprostřed, paradoxně, jsou základní registry. Klíčové je, že v tuto chvíli banky, protože podléhají zákonu proti praní špinavých peněz, mají kromě státu nejčistší identitní kmen. Prošli nejtvrdším způsobem sbírání toho identitního kmene, ověřování proti občankám a cílem je, aby ty základní registry byly oživovali, respektive aktualizovali identitní kmen bank. To znamená, byť to máme v zákoně, kdo z vás to neví, tak banky už mohou přistupovat do základních registrů, ale do dnešního dne nepřistupují, protože chybí takzvaný agendový informační systém. Takže jsme se zamýšleli, jak v zájmu potírání praní špinavých peněz zlepšit to ztotožnění jednotlivých fyzických osob. Takže chceme legislativně upravit i přístup bank do základních registrů, aby jejich identitní kmen byl co nejlepší. Až jsme z toho znechutili zprávu základních registrů, že odchází. To všechno začíná dole u občana. A já jsem se vrátil. Protože občan je středobodem všeho a bez něho a bez jeho vůle to nejde. Není to tak, že by se banky rozmyslely a domluvili se s ČEZem, s Alzou, že bez vědomí toho klienta mu budou předávat jeho osobní údaje. Vždycky to vychází z toho, co chce klient, a ten začíná ten proces ztotožnění. Co z toho bude mít občan? Bude se jednodušeji hlásit ke službám státu. V rozhraní, které zná, jako internetové bankovnictví, se bude potenciálně moci přihlásit zároveň do datové schránky, nebo do portálu občana, nebo do portálu České správy sociálního zabezpečení a bude používat jeden identitní systém, jeden login, jeden způsob přihlašování. Poskytovatelé služeb budou mít velký kmen. To znamená z ničeho nic, když máme 880 tisíc elektronických občanek, bude jich najednou 5 milionů těch identitních prostředků a bude moci ten service provider využívat mnohem větší kmen identit a nabízet jim svoje služby. Pak to z toho bude mít stát. Stát pro ty méně prioritní úkoly, tam, kde nebude potřeba občanka, protože občanka má nejvyšší úroveň záruky, jak víte, podle eIDASu, a tak to zůstane. Nikdo nemá ambici konkurovat státu nebo občankám, naopak občanky budou
nezbytné pro většinu operací, které vyžadují ten nejvyšší stupeň důvěry. Takže stát dostane od těch service identity providerů další kmen, který můžou využít pro méně prioritní služby státu. Co bylo potřeba legislativně změnit? V tuto chvíli banky to nesmějí dělat. A musíme změnit zákon tak, aby podle bankovní licence a zákona o bankách vůbec banky směly poskytovat identitu jako službu. Takže vedeme diskuzi s Českou národní bankou, tak aby Česká národní banka jako regulátor umožnila vznik takového systému, protože dosud banky překračují nebo by překračovaly licenci, pokud by takovou aktivitu chtěly dělat. Musíme změnit zákon o elektronické identifikaci. Je tam ten režim, kde máte státní identity providery, soukromoprávní identity providery. Chceme odlišný režim pro státní service providery a soukromoprávní service providery. Budeme potřeba změnit zákon o AML, o praní špinavých peněz. Víte mimochodem, jakým způsobem v tuto chvíli můžete ztotožnit jednající osobu podle zákona o AML? U poskytovatele služeb vytvářejících důvěru. Podle znění zákona. On to je vtip, ale to totiž nejde. Identity provider není poskytovatel služeb vytvářející důvěru. Máme tam nepřesnou formulaci a v tuto chvíli výklad České národní banky, ministerstva financí i v komentářích je úplně odlišný. Takže v tuto chvíli podle zákona elektronickou občankou byste formálně neměli být schopni ani prokazovat totožnost v rámci AML. Chceme to změnit a chceme připustit i ten systém, kdy bude prokazovaná totožnost prostřednictvím SONI. Když půjdete k zákonu o informačních systémech veřejné správy, potřebujeme zjednodušit, napřímit přístup do základních registrů, aby ten identitní kmen byl vždy aktuální. V tuto chvíli jsou způsoby, kterými banky mohou aktualizovat, nelze to dávkově a chceme, aby ten kmen byl online, synchronizovaný se základními registry a SONIA, respektive Bank ID, mělo ty nejpřesnější informace. A teď velmi krátce, jak to bude vypadat. Kdo z vás jste si vyzkoušel podle PSD 2 některou ze služeb takzvaných TPPček, third party providers? Kdo jste už zkusil nějakou fintech aplikaci a přihlásit se loginem do banky? Málo. Vy nevíte, že třeba od loňského roku už můžete se přihlásit pomocí svého loginu do banky do aplikací jiných z třetích stran, třeba Spendee, pokud se nepletu, je první, který má licenci. A zákon vám to umožňuje. A bude to univerzální login pro služby třetích stran, abyste mohli využívat jejich dalších služeb. Tak na podobném principu by mělo fungovat Bank ID. Takže půjdete na třeba portál občana a tam si vyberete, jestli chcete přihlásit nikoli v občankou, nikoli v datovkou, ale třeba Bank ID. Vyběhne vám okno, na kterém si vyberete, kde pak máte účet. Když budete mít třeba účet ku příkladu České spořitelny, protože je vlevo nahoře, tak vám vyběhne okno, jako kdybyste se hlásili do svého internetového bankovnictví a stejným způsobem, jako jdete do banky, poprosí vás to o souhlas, co všechno můžete té třetí straně předat. Vy se ztotožníte na té aplikaci, buď to SMS-kou nebo aplikací podobně jako přístup do datových schránek, byl ráno říkán. A jste tam. A takhle by to mělo fungovat jednoduše. Čeká nás ještě dlouhá legislativní cesta. V aktuální situaci máme zpracovaný legislativní návrh, který upravuje všechny zmíněné zákony a budeme se snažit, abychom příští rok, kdybychom četli takové zprávy typu, že e-government digitálně používají miliony lidí, tak aby to nebylo jenom 1. dubna, ale abychom byli schopni za banky pro stát vytvořit identitní kmen více než 5 milionů uživatelů, klientů, tak, aby mohli komunikovat s veřejnou správou. Čímž to předávám slovo zpátky panu řediteli Štěpánkovi a děkuju za pozornost. Milí přátelé, slyšeli jste autora projektu SONIA a já poprosím, aby Pavel Štěpánek doplnil pana Josefa Donáta. Tak, já už bych jenom shrnul jakési východiska a rekapituloval jaksi věci, které vyplývají z toho projektu SONIA. Za prvé, SONIA nekonkuruje státu, ani jej nevytěsňuje z digitálních služeb, který chce stát poskytovat občanům. Ani nenutí stát měnit strategii rozvoje i governmentu.
Sonia bude doplňkem, který naopak bude mít pro rozvoj e-governmentu multiplikační účinek. Děkuji za upozornění. Za druhé, bude to zdarma pro klienty a bude to zdarma pro stát. Tím chci říct, že komerční prvek, který v tom projektu je, a to se nemůžeme divit, protože investovat do toho projektu bude stát nějaké peníze, ten se bude realizovat pouze a výslovně vůči jiným komerčním subjektům, takzvaným poskytovatelům služeb. Za nimi si můžeme představit třeba právě ty různé pojišťovny, plynaře, elektrikáře a podobně. V těch diskusích, které jsem absolvoval v posledních několika měsících, jsem slyšel argument, no jo, banky zase chtějí vydělávat těžký peníze. Ne, není to tak. Banky samozřejmě na tom chtějí vydělat, ale je třeba si uvědomit, že když by třeba nasadili nějakou cenovou politiku, která by těm soukromoprávním poskytovatelům služeb nevyhovovala, tak oni si tu službu nekoupí prostě. Tak to je třeba si uvědomit. Projekt Sonia nikoho do ničeho nenutí, nikoho nediskriminuje, nikoho z ničeho nevylučuje. To znamená, že každý jeden subjekt, ať už na straně poskytovatelů bankovní identity, nebo na straně poskytovatelů soukromoprávních služeb, se může rozhodnout, zda v tom bude nebo nebude participovat. To je velice důležité a celá ta legislativa, na níž v tuto chvíli pracujeme, je postavena právě tímto způsobem. Takže si myslím, že máme nakročeno dobře. Všechny ty diskuse, které jsme absolvovali s plejádou veřejných institucí, indikují, že ta idea má určitě podporu. Já doufám, že se nám podaří tu pracovní část dotáhnout dokonce co nejdříve a že v zápětí potom vyrazíme tedy do Poslanecké sněmovny a budeme to tam prezentovat. Kromě jiného bych rád tedy navázal na tu prezentaci zákona o právu na čerpání digitálních služeb, kterou kolega Zajíček před chvíli prezentoval v jiném sále. Myslím si, že Sonia je vlastně úžasný doplněk tady tohle z toho a že ty ambice, které ten zákon o právu na digitální služby obsahuje, že by vlastně mohl velmi výrazným způsobem pomoci naplnit. To je všechno z naší strany a děkuju.